21-letá Tereska Mašková v baťušku v kabelce. Takže v mém baťušku je většinou bordel, ale dneska není. Takže mám tady klasicky, že jo, peněženka, mám tady hrušku. To je jako svačina, nebo to je tvůj jídelníček? Tohle je taková jakože moje svačina, ta hruška. Třeba mám hrozně ráda hrušky, klíče od bytu, no, flešky, dvě. A v podstatě už tam jako nic takhle nenosím, většinou ty základní peněženka, nějaká sváča, klíče, fleška. Můžete ukázat, jaký máš pořádek, nepořádek v peněžence? No. Já tuhle tu peněženku používám v podstatě jako kabelku někdy, nebo takové jako, tady mi to psaníčko. Rozkousal pes. Psaníčko, ale v té peněžence je fakt jakože hrozný bordel, takže jo, všechny účtenky a blbosti mám tady. Je náhoda, že máš všechny doplňky růžové? To, že mám růžové doplňky. Pojďme se ještě podívat na tvůj telefon, ještě se nám můžeme tady také pouzdro svého telefonu, určitě. Protože opravdu nekecáme. No. Jako ta růžová je doopravdy takovej můj taková berlička, protože ji mám doopravdy ráda, takže v podstatě je pravda, že většinou všechny doplňky mám růžové, no. Ještě nám řekni, co máme na fleškách. Jo, tak na fleškách většinou jsou half playbacky, se kterýma vystupuju, nebo nějaké filmy tam mám, ale většinou jsou to half playbacky na zpívání. No. Dobře, a nedá mi to nezeptat se, kde máme make-up. Jo, no tak make-up se přiznám, že v taškách fakt nenosím, protože ne, že bych se nerada malovala, to vůbec ne, ale já se přiznám, že nemám problém chodit ani jako nenamalovaná, že se mi kolikrát jako nechce, nebaví mě to, takže make-up málo kdy mám v tašce. Co v tvý kabelce nesmí teda chybět? A co tam nikdy nenajdem? Jo, no, v mé kabelce určitě nesmí chybět. Já a ty nemám v kabelce sluchátka samozřejmě. Sluchátka. No, ta peněženka, klíče, takový ty klasické věci, no, jako... Co každá ženská má asi jako v kabelce, no. A ještě jsi nám říkala, že máš psy. Kde jsou sáčky na psí exkrementy? Psí, ano. Mašková nenosí. Ne. Sáčky samozřejmě mám. Na pejsky, ale mám to přímo u toho vodítka, takže takovou takový boxík na sáčky mám u vodítek, ale vodítka nemám v kabelce.